Pozdravy a šalom každému z vás. Chci jen každému poděkovat, že jste sem dnes večer přišli. Prožil jsem velmi pěkný týden v terénu, mezi společností, kdy jsem mohl přinášet evangelium mnoha různým lidem. A teď se podíváme na velmi vzrušující téma. Ale než to začneme, mám tady pár otázek, které bych se chtěl každého zde zeptat. Pokud je vaší odpovědí ano, prosím, abyste zvedli svou ruku, OK? Pořádku. Během tvého života vyposlechl jsi více než 50 hudebních CDček? Pokud ano, pamatujte, zvedněte svou ruku. Pokud je to ano, taková, jaká je hudba dělaná, jste z toho šťastní nebo smutní? Slyšel jsi o Spice Girls? Ano, hanba tobě. Víš, jakému stylu hudby bys si měl poslouchat? Ještě pár otázek. Věděl jsi o tom, že hudební průmysl byl založen okultisty z vysokých vrstev? A věděl jsi, že hudební průmysl vytvoří armádu mladých lidí, což nakonec vyústí v národní nedělní zákon? Zajímavé otázky, že? A tak na to se dnes podíváme, ale než začneme, chci vám ukázat krátký videoklip. Following a disputed election and a tie vote, the US Congress installs the most unpopular president in US history as David Jefferson Adams becomes the 44th president of the United States. Shortly after the election, increased unrest, rioting, and a growing number of militias have given rise to ever-increasing domestic terrorism. In response, the president invokes the Homeland Security Act and declares martial law on the West Coast and other areas of the country. Though highly contested, a Supreme Court ruling sidesteps the electoral process, disqualifying popular presidential candidates from several states. Public outrage explodes when a sham election leads to incumbent David Adams accepting a second term in office. During the 57th Inauguration Day ceremonies, Washington, D.C. is struck by a low-yield nuclear weapon, killing David Adams and most of the U.S. Congress. The destruction of Washington, D.C. effectively breaks the chain of succession, sending the nation into chaos. In an emergency vote, the European Union deploys peacekeepers in the greater D.C. area to secure international interests. With separatist sentiment rising, California's governor declares home rule and secedes from the Union. Texas follows quickly and declares sovereignty, taking neighboring states with them and forming the Republic of Texas. Now, the once United States of America lie in ruin. A time for words has passed, and a second American Civil War now erupts as seven factions wage war across the land. They battle one another to reclaim a nation, to restore peace, to rebuild this shattered union. Pro ty z vás, kdo toto neznají, toto byl úryvek z videohry, která byla vytvořena před 4 nebo 5 lety a to celé je o tom, jak se odehrávají hrozné krize po světě a přicházejí různé události, jako třeba nukleární bomby po roku 2008 a tyto různé další věci. Důvod, proč jsem to ukázal, je ten, že nedávno domácí bezpečnostní rada začala zkoumat terorismus, protože věří, že brzy teroristické skupiny rozmístí nukleární zbraně v Americe. A je to velmi zvláštní, že tyto věci vidíme v mediálním průmyslu. A to nejen výroba her, jako byla tady tato, ale také v hudebním průmyslu, filmové tvorbě. Všechny tyto zabavující průmysly mají tento podivný zvyk nejen předpovídat, ale ukazovat věci, které se dějí v budoucnosti. A tak skoro v nadpřirozeném stylu a otázka zní, proč tomu tak je? Jak je možné, že tento průmysl, který má být jen pro naše pobavení,
má ve věcech tak jasno znovu a znovu a znovu. A je to ve všech žánrech zábavného průmyslu. A tak se na to dnes večer podíváme. Podíváme se na to, proč tento průmysl, a to zvláště hudební odvětví, k tomu dodává takový až nadpřirozený prvek. Co se v podstatě děje, když se kamery vypnou? A tito lidé, co dělají během svého volného času? Odpověď na tyto otázky je tak podstatná a tak, abyste mohli odhalit podvod, musíte vidět, co zatím stojí. A mnohokrát my v podstatě nevíme, co se děje za oponou. A proto je takové rozdělení ohledně mezi hudby mezi lidmi v naší církvi. Tak musíme zkoumat tyto věci, musíme se podívat, co se odhrává za oponou, abychom mohli udělat rozumnou volbu. A to budeme dělat dnes. A tak než začneme, prosím každého, aby se sklonil svou hlavu k slovu modlitby. Drahý, úžasný nebeský Otče, náš tatínku, my před tebe dnes přicházíme, Pane, abychom pozvali tvou přítomnost dnes do této místnosti. Pane, kež by si dnes mohl na nás vylít svého Ducha Svatého a dovolil každému, kdo je zde i poslouchající doma, aby mohli vidět, co za tím vším stojí, co se odehrává za oponou, aby mohli udělat rozumnou volbu a mohli tě následovat ještě blíže, Pane. Víme, že nic není mimo tvou moc, Pane, a tak tě prosíme jen o Ducha Svatého, aby tvůj postní déšť dnes byl vylit na nás zde. Děkujeme ti, Ježíši, děkujeme ti za tvé požehnání. Amen. Nejprve bych vám chtěl říct něco málo o sobě, odkud pocházím a co dělám. Důvod, proč hudba hraje tak důležitou roli v mém životě, je ten, že jsem byl kdysi zapojen na tomto poli. Od doby, co jsem byl malý kluk, tak jsem sledovával videoklipy a všechny ty umělce a vždycky jsem si přál mít ten stejný respekt a lásku, kterou pro ně měli všichni ostatní lidé, jejich fanoušci. A tak v mých snech vždy bylo, abych se stal úspěšným umělcem, abych se stal někým v tomto průmyslu. A tak když jsem opustil školu, tak jsem se stal z větší části skladatelem. Začal jsem produkovat svůj vlastní styl hudby a dostal jsem se do chvíle, kdy jsem byl hotov vydat jedno album. A když jsem se dostal do tohoto bodu, jsem si zadal svůj věk 22,5 let. Když jsem byl tedy před tímto vydáním, tak jsem mi na rok zmizel hlas. A tak když se to stalo, tak moje sny byly téměř zastřeny. A nikdy mě nenapadlo, že bych se mohl již do tohoto průmyslu vrátit. Když jsem si na to trochu zvykl, tak jsem se rozhodl, že když já nemohu žít svůj sen, tak budu žít skrze sny jiných lidí. A tak jsem začal vytvářet hudbu pro druhé lidi. Vytvořil jsem si své nahrávací studio, pozval a rozvinul různé skupiny a když jsem si na to začal zvykat a učit se všechny ty umy, které jsem k tomu potřeboval, tak jsem byl žádán k porotnímu hodnocení různých lidí po celé zemi. A tak přicházeli různí lidé k audicím v rádiu, prostě lidé přišli a zkoušeli, co uměli. A bylo to dost takové jako pořad australský idol. A tady je obrázek, ne, když mi bylo asi tak 18 nebo 19 let. Vpravo dole můžete vidět moje první nahrávací studio, když mi bylo asi 17, ale to bylo v malém měřítku. Najednou jsem se dostal do mnohých biznisových aktivit a ustanovil jsem si trvalou pozici, abych mohl mít správné zařízení a všechny věci, které jsem potřeboval a slyšel, že jsou potřeba. Tady je další obrázek mě a taneční skupiny, protože jsme hodně tančili a já jsem rád dělal styl hip-hop. A tady je pár obrázků mě s tanečními skupinami, s mými přáteli, se kterými jsem se setkal. A tohle je obrázek nahrávacího studia, kde jsem dříve natáčel. A tak jsem měl smysluplné zázemí, dalo by se říct. Pozýval jsem lidi, mýval jsem party a potom to došlo do bodu,
kdy jsem se tak dobře usadil, že jsem se rozhodl, že udělám nezávislé nahrávací studio a to se jmenovalo Hey City Records. A poté jsem mýval tyto audice v rádiu a pozýval jsem lidi k sobě a oni